Kapitola 0 až 15a, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vymaluj. E9 O6 U4. Juj, tak tomu moc nerozumím, Matýsku, poráď. Vymaluj E9. Tak přečetli jsme si to, ty vyčaruješ pastelku, a co budeš dělat? E, našel si řádek E. A teďka hledáš 9. E9. Takže to je políčko, které leží v řádku E. A také zároveň v, ve sloupci 9. Rozumím tomu. Jdeme na to. Takže první je E9. Takže je to, slou, je to políčko, které leží v řádku E a sloupečku 9. Takže je to tohleto políčko, kde se to kříží. Takže ještě jednou řádek E, sloupek 9, tady sloupeček. Dobře. Další O6, řádek O, sloupec 6. Tady, je to tak? Ještě zkontroluj. O řádek, sloupec 6, výborně. U 4. Řádek. U, sloupec 4. Tady. No, tak tohle, když budete chtět to dělat správně, tak musíte být opravdu pozorní, abyste si nespletli řádek a sloupec a našli vždycky opravdu to políčko, kde se to kříží. Držím vám palce!